Zaber. Můžeš, akce. Dobrý, jdem čistit. Půjdem čistit? To je mazec. Takový res je tam, že? Dobrý, jemně. V pohodě? Ukaž, nejseš trošku špinavá. Bé, hustý. Co s tím jdeš dělat, Adélo? A drží to celý? Šup to tam. Zvládneš to? A když si stoupneš, nepůjde ti to líp? Neupůjde ho, tak a hezky ho tam dej. Pomůžu ti? A drž, ať nespadne, drž ho tam, jo? Drž ho, pořádně, tak. A šrubuj. A tupka? Hotovo. Opačně. Takhle to jde líp, že?